se chtěla podívat na empatii, protože empati disponují schopností velice přesně detekovat na základě svého těla a nervového systému, detekovat a učovat určitou, dejme tomu, kvalitu nebo určité prostředí, v kterém se nachází, vztahy a to, jací lidé jsou. A přesto se velmi často tyto lidé ocitají vlastně ve stavech, dalo by se říct, kdy je tahle schopnost ničí. A je to proto, že se vlastně nikdy možná neměli jak, nebo nevěděli jak se naučit s tímto pracovat. A mluvím o tom, protože se mě to taky týká a protože se vlastně učím s touhle kvalitou pracovat a vlastně vědomě o ní vědět, vnímat ji a pracovat s ní tak, aby sloužila mně. Tak, já jsem si tady sepsala body, abych něco důležitého nevynechala. Jako základ bych teďka zmínila ty, jak poznáme ty schopnosti, nebo které to jsou. A jedna z prvních schopností, nebo první, dejme tomu, ta schopnost je vnímat emoční pole, což znamená, že ten člověk, když se dostane třeba mezi lidi, někdo do společnosti, nebo vstoupí do prostoru, kde je třeba jenom jedna osoba, ale může tam být hromada, tak okamžitě vlastně začne to jeho tělo nasávat a detekovat jak takový radar, tu atmosféru a tu energii, kterou z toho místa proudí, z těch lidí proudí. A pokud vlastně s tímto neumí pracovat vědomě, tak to, co nasává z toho okolí, bere jako svoje a přijímá to do těla, jako by to bylo jeho vlastní. Takže tím pádem nemůže zůstat napojený u sebe, protože vlastně ho zcela pohltí tady tohle prostředí nebo tyto energie, které jsou v tom prostoru. Druhým znakem je rozpoznávání vzorců, nevědomé rozpoznávání vzorců. To znamená, že naše tělo už jakoby, když vstoupí do toho prostoru nebo jsme v interakci s nějakým člověkem, tak první, co na nás ten člověk nějakým způsobem působí a jeho energie na nás působí a jde k nám. A většinou už nám dává, když jsme napojeni na sebe, správnou vazbu, o co se vlastně jedná, nebo jaký ten člověk má zranění, jak funguje a věci, které nejsou na první pohled patrné, třeba z jeho vystupování, ale my to vycítíme jakoby z té energie. A přesto tyto vzorce ignorujeme. Takže to je velká chyba, ignorace těchto vzorců. A ignorujeme proto, že nejsme ukotveni v sobě, tudíž nevěříme dostatečně sami sobě. To je jeden důvod. A často druhý důvod je, že my i tak přesto vidíme v tom člověku ten jeho potenciál, ke kterému se vlastně upínáme. A upínáme se totiž k naději, že by to takto mohlo být. Další bod je detekce stínů nebo určení stínů. To znamená, že takovýhle člověk, ten empat, velice brzo navnímá u druhého člověka, jaký je jeho stín, to znamená, jaká je ta jeho potlačená část v něm, kterou se snaží třeba skrýt. Může být i natolik potlačená, že sám ani neví, že ji skrývá. A velkou chybou je, když člověk, ten empat, toto načte a vidí tam třeba i tu bolest a ten stín, tak že se snaží toho druhého zachránit a léčit. A v tu chvíli jde od sebe, od napojení na sebe a je zcela pohlcen tím druhým a veškerá jeho energie je pohlcena tím druhým a tou touhou ho zachraňovat. Další bod je, dá se nazvat jakoby vnímání trajektorie. To znamená, že empat už na začátku nějaké té vazby, toho vztahu, cítí vědomě v tom těle, kterým směrem asi se ten vztah bude ubírat, nebo jak to asi půjde.
A zároveň to hnedka potlačí zase logickou myslí, že bla, tak to přece není, že jo, mám tady logické argumenty. A potlačí to i přesto, že to dokáže detekovat, nebo dokáže detekovat i to nebezpečí, tak to zase v nějaké naději a v tom, že nevěří sám sobě, tak to zase potlačí, jo. A další bod je energetická rezonance. To znamená, že to tělo empata, když je v kontaktu s druhým člověkem, se energeticky převibrovává na toho člověka, který tam je. Jo, že když dám příklad, když ten člověk bude smutný, bude ho něco trápit, tak ten empat začne přebírat ty jeho emoce a začne to brát za svoje. A zase odchází od sebe, od svého centra a nechá se zcela pohltit tou energií toho druhého člověka, tím, že ji úplně absorbuje. Jo. A tím, že ji absorbuje, ale nechrání sebe, tak je to pro jeho nervový systém extrémně náročný, protože ten systém zaznamenává prostě všechny ty vibrace toho druhého člověka a vlastně zůstává to v těle toho empata, jo. Ale on musí primárně chránit sám sebe a jo, navnímat, vidím tě, cítím tvou energii, ale ta energie není moje. Poslední bod je dimenzionální vnímání. A to si můžete představit jako stav, kdy třeba si s někým povídáte, jste v nějaké interakci a teď druhý člověk nějakým způsobem mluví, je třeba veselý, vtipný, zábavný, ale vy tam zároveň z pohybu toho člověka, i třeba hlasu, tónu a z dalších jakoby, dejme tomu podprahových nebo nevědomých částí si skládáte a monitorujete toho druhého člověka a vlastně vytváříte si komplexní obraz, když to zjednoduším. Takže to znamená, že vy fungujete jakoby čidlo nebo přijímač, který nevnímá jenom to, jak člověk vypadá, co říká, ale všechny ty podprahové informace, což samozřejmě taky sežere obrovské množství energie. Když máte počítač, že jo, a necháte ho zpracovávat jednu informaci nebo 50 informací, tak je to zatracený rozdíl. Jo. Buď to chroustá jednu informaci chvilku, a když jich tam má 50, tak se to celý takhle protáčí a je zatížený mnohem víc. Takže to tady, tito empati, nebo my, co to máme, tak vlastně to nevědomě děláme, že takhle skenujeme toho člověka a vlastně načítáme tady i ty další roviny. A tam taky může často dojít k tomu, když člověk není spojený se sebou, že ho to může úplně odpojit od sebe. Tak, a to jsme si shrnuli takový hlavní body a vlastně proč o tom mluvím. Protože je důležitý vědět, proč empat ty schopnosti má a k čemu je teda rozhodně nemá. Tak rozhodně je nemá k tomu, aby zachraňoval ostatní lidi, aby zachraňoval celý svět, celou planetu, aby do sebe absorboval veškerý prostě energie a emoce druhých a přebíral si je za vlastní a aby léčil ostatní z místa nějaké vnitřní prázdnoty a toho, že je musí za každou cenu zachránit a spasit. Primárně vlastně slouží k tomu, abychom měli takový, dá se říct, navigační systém, který nám pomůže velice dobře rozpoznat, co je pro nás dobré a co ne. Je to vlastně takový radar, který nám určuje směr a cestu. A když ho tedy používáme správně, když jsme napojeni na sebe, na svůj střed, tak nám pomáhá k tomu, abychom se lépe rozhodovali a lépe směřovali v životě. Takže jo, nezachraňovat, když o to ty druzí stojí, ale zachránit primárně sebe a pochopit, k čemu tyhle schopnosti jsme dostali. Tak, ještě tady mám nějaký body k tomu sepsaný. Možná bych dala takový
shrnutí těch nejdůležitějších myšlenek. A proč je to pro mě tak důležitý? Protože já jsem velice často vlastně fungovala tady v tom záchranářském módu, tím, jak jsem to nacitovala a jak mi to bralo obrovské množství energie. A dokud jsem nebyla napojena hodně na sebe, tak jsem dokonce nedokázala ani zanalyzovat to, že už si jdu přes své hranice, že už se přečerpává moje energie životní. A samozřejmě, když si člověk napojí na sebe, tak zavnímá ty hranice a ono se mu to pak všechno mnohem z nás detekuje, může i ostatním pomáhat, ale úplně z jiného místa. Ne z místa toho zranění a toho nepochopení těch svých schopností. Takže bych ještě shrnula ty myšlenky, protože je to důležité si to uvědomit pořádně. Tak, první, často si empati myslí, že jako ježiši, to jsem chudák, že mám tady tohle, nebylo by mě líp bez toho, tak empatie není slabost. Jo. Je to v podstatě dar a je to náš navigační systém, který nám pomáhá. Jo. Je to vlastně zvýšená schopnost vnímání. Rozhodně to není žádný prokletí, je to dar, jenom se s ním musíme naučit zacházet. Největší problém tudíž pro nás představuje absorpce. To znamená, že se musíme naučit neabsorbovat veškeré ty emoce a to, co jde zvenku a co není naše. Vnímat ano, ale absorbovat do sebe ne. Další důležitá věc je dobrý vědět, že náš nervový systém je extrémně citlivý. Jo, je to fakt vyloženě takový vyhledávač. A proto je důležité s ním podle toho zacházet. Jo. On nám vlastně pomáhá číst to okolí a to, aby jsme si to dokázali velice rychle a dobře okamžitě vyhodnotit, jak se máme zachovat. Jo. Protože pokud jsme napojení a okamžitě ten nervový systém nám vysílá ty signály, tak my víme hned, co máme dělat. Pokud jsme v sobě ukotvení a nezačneme to zpochybňovat, nebo egem nějak obhajovat, že takhle to nebude, že přece to musím dělat tak a tak a tak. A s tím souvisí, že ta naše intuice je správná. Pokud se napojíme na sebe, na svůj střed, nejednáme ze zranění, máme to vyřešené, nebo aspoň se snažíme, jsme napojení a jsme si vědomi toho, co je nám příjemný a co ne, tak se nám začne extrémně citlivovat i ta intuice, že ji budeme vnímat silněji a silněji. A když na ní dáme, tak se nám vlastně stane kompasem, který je správný. Nebezpečný pro nás je naděje. Naděje v tom smyslu, když člověk v nějakém vztahu třeba vidí potenciál toho druhého, vidí ho tam, ten druhý ho nežije a on má tendenci věřit, že ho tam dotlačí, jo. Věřit v tu naději, že se změní, ale on se nezmění. A nebo se může změnit, ale musí chtít sám. A proto zůstává velmi často třeba empat na místech, kde už dávno nemá být, jo. Protože má obrovskou naději. Ale ta naděje je i spojena s tím, že má velice malou víru v sebe a napojení v sebe. Ono to spolu souvisí. Takže když já si nevěřím, o to víc jsem v naději, že se to změní a že se to posune někam tam, kam bych já chtěla. Tak, další, ano, velký bod, můj bod. Empat není záchrancem. Já jsem velice často vstupovala zcela nevědomě do tady toho módu, že jsem dokázala nacítit ty druhý lidi. A pak jsem si myslela, že je musím zachránit. Jo. A úplně jsem opouštěla sebe, byla jsem tolik nacítěna v těch druhých lidech, že jsem opouštěla sebe, to tělo vydávalo varovný signály, já jsem si potřebovala pořádnej, abych to pochopila. Takže na to obrovský pozor, myslím si, že to je velice častý u empatů, že přechází právě do tady té polohy toho záchrance, jo, který zachraňuje ostatní. A další velká věc jsou hranice. Jo.
právě, že když budeme poslouchat všechny ty naše radary toho nervového systému a všechny ty senzory, co nám říkají, to je naše, to není naše, tak velice brzo se naučíme najít a stát si ve svých hranicích. A stát si ve svých hranicích, to neznamená, že by ten člověk byl sobec. Neznamená to ani, že by přestal cítit. On cítí pořád dál, akorát už ho to neubíjí, akorát ho to neničí. A těma hranicemi si určuje, komu tu energii dál bude dávat a komu už ne. Jo, kdo s tou energií zachází tak, že mu to dává smysl a ho to taky obohacuje a nabíjí. A naopak, v kterých případech dává tu energii určitým směrem a už se mu to nevrací, anebo kde je mu úplně nepříjemně. Jo, takže ty hranice jsou zatraceně důležité pro empata. Nestane se pak necitlivým, bude pořád stejně citlivý, možná i víc, ale bude zůstávat ve svém středu a z toho může pak fungovat mnohem líp pro sebe i pro okolí. A veliký mega je tichá moudrost. A my empati máme často takový tendence všem všechno vysvětlovat, jak to je, zanalyzovat je, protože jim vidíme, až jako kdyby takhle na počítači vám vyjel prostě seznam, čím ten člověk prošel, kde má ty slabé místa a kde ne. A chcete mu s tím pomoct, ale on to třeba vůbec nechce. A dáváte mu ty svoje moudra, jo, ty svoje rady, jak by to měl dělat. A tak si ty rady nechte pro sebe. Nebo si je někam napíšte a pak je spalte, protože ten druhý o to třeba jako vůbec nestojí. A můžete to použít tak, že vlastně to pozorujete, vnímáte a můžete to vlastně, to, že toho člověka, když ho nacítíte, řekne si třeba, aha, to je zajímavý, tak on to má takhle a jak to mám třeba já, tak tím si můžete pomoct. Pokud si nebudete moct pomoct a budete jim to chtět vysvětlovat, já taky jsem furt vysvětlovala a ještě mám furt tendence vysvětlovat, takže tichá moudrost, to je hodně těžký se to naučit a přijít do pozorování, ale dá se pomoct tady těma věcma, jo. Buď si to někde vypíšete, když se to potřebujete dostat z toho těla, a nebo si řeknete, to je zajímavý, co to říká o mně a podíváte se na to takhle, jakoby z pohledu toho pozorovatele, on to má tak já to mám takhle. Tak, možná ještě jednou shrnu chyby, protože to je důležité si je zvědomit. A je to, co jsem teďka zmiňovala. Chyby jsou absorpce, ano, když absorbujeme cizí emoce, když zachraňujeme ostatní pořád, aniž by oni to chtěli. Někdy i chtějí, ale vlastně jsou jen v pozici obětí. A ten váš záchranářský mód jim akorát jako jde do té jejich oběti, jo, ale ty lidi si nikam nechtějí posunout, jo, takže bacha na to zachraňování. Ignorování intuice, zůstávat někde příliš dlouho kvůli naději, empati, když si to nespracují, nemají hranice, takže to je základ mít hranice, takže nemají hranice, to je obrovská chyba. A pozor, další velká věc, která je s tím spojená, nejenom, že přebírají, snaží se léčit, ale ještě si myslí, že všechno ví nejlíp. Jo. Takže s tím, že všechno ví nejlíp, tak přebírají i zodpovědnost za druhý. A tím mu znemožňují, aby on sám přišel na to, jakou cestou má jít. Jo. Chtějí prostě ty druhé nějakým způsobem opravit, no, protože mají, jo, vidí, co tam je a chtějí to opravit, ale nikdo je o tu opravu nežádal. No a taky, což je takový hodně hluboký a hodně nevědomý, pokud si to člověk vlastně nezačne vědomě jakoby uvědomovat, je to nevědomé přebírání energií a rezonace s ostatními lidmi, jo. Kdy ten člověk vlastně je natolik citlivý, že to přebere, ale vlastně odchází od sebe, nezůstane ve svém středu, takže zvědomit si, jestli je to ještě moje, nebo už jsem jako začal nasávat něco, co moje není. Jo, takže to jsou ty největší chyby. A samozřejmě ono to nejde jako překliknout jenom tak, že jo. Ale důležitý je třeba si to odpozorovat.
s čím mám já problém teďka, co už dokážu, co ještě na čem musím zapracovat. Protože když ty místa vlastně nevím a nevidím, tak těžko s tím můžu cokoliv udělat. A když si je zvědomím a začnu na tom pracovat, tak se postupně můžu dostat do vědomého empata, který konečně ví, že to není prokletí, ale že je to super dar, s kterým může pracovat a který ho má chránit, ale může pomáhat i ostatním, ale ne už z té pozice zranění jako záchranáře, ale z pozice toho empata v plném vědomí. A ten už dokáže rozlišit, co je jeho a co není jeho. Nepřebírá ty energie, nepřebírá ty emoce. Důvěřuje své intuici, že je správná a nezpochybňuje ji. Má hranice. Základ všeho má prostě ty své hranice a ty si nenechá překračovat. Selektivně rezonuje. To znamená, že si vybírá, komu jeho energie půjde a komu jeho energie nepůjde. Není to necitlivost, není to sobectví, je to v první řadě ochrana toho empata. Jo. A nedochází k tomu, že energie odchází k lidem, kteří vlastně ani nevidí hodnotu v té energii. Oni ji nevidí. Nevidí, jenom ji chtějí. A to je důležité si zvědomit. Někdy to bolí, že hodně lidí tu bylo protože jim to bylo pohodlné brát tu energii. A proto je potřeba mít ty hranice a proto je potřeba rozlišit a selektivně opravdu si vybrat, komu tu energii budeme dávat. Jo, není to žádný sobectví. Tím pádem můžete tu energii dát někomu, kdo opravdu chce a chce se posouvat, jo, což je vlastně super, protože to pak jako posouvá vás oba. Tak a důležitý je, že se vrací do svého středu, neopouští svoje tělo. Tam je a odtud se rozhoduje. Ne, že půjde do těla druhého, navnímá ho a úplně opustí sám sebe. Tak a ta jeho citlivost, to vnímání toho empata, to je vlastně jeho kompas. Jo, není to nic špatného, je to kompas, který mu, když začne věřit, to znamená, když plně začne věřit sobě, tak ten kompas ho vždycky bude směřovat správně. Jo. A tuhle schopnost má vlastně v sobě pořád, jenom ji musí aktivovat a musí zbavit svých pochybností sám nad sebou. A jak už jsem říkala, může pomáhat ostatním, ale už ne z pozice oběti nebo záchrance, ale z pozice plnosti a z toho, že určuje podle toho, co s ním rezonuje, kam tu energii bude aktivně dávat a kam ne. No, s vámi teďka rozloučím. Toto byl můj pohled, který byl opřený o Jungovy názory, který se mně moc líbí a které mi dávají smysl. A doufám, že vám pomůžou a že si uvědomíte, že vlastně mít tyto schopnosti je vlastně super, jenom stačí je dobře používat. Tak jo, krásně.